UGC neboli obsah generovaný uživateli hýbe sociálními sítěmi a vy jako firma, projekt nebo marketingový specialista toho můžete využít. Doražte po práci na akci Kafe a marketing v Praze ve čtvrtek 26. září. Pozval jsem na ní Helenu Šostkovou, UGC tvůrce a koučku dalších UGC tvůrců. Budeme se bavit o tom, jak efektivně zapojit UGC tvůrce do přípravy firemního obsahu, kde je najít, jak s nimi správně spolupracovat, co od nich očekávat a jak pak uživatelský obsah vhodně zapojit do vašich sociálních sítí a na dalších kanálech, kolik taková spolupráce stojí a jaká je budoucnost UGC marketingu v Čechách. Následovat bude i diskuze s hostem, v rámci který se můžete na cokoliv zeptat. Pokud chcete být v obraze, řešíte sociální sítě nebo se chcete o UGC dozvědět víc, jděte na kafeamarketing.cz a zarezervujte si svoje místo na akci. K povídání si můžete dát něco dobrýho, kafe a nebo jiný nápoj je na nás. Jako moderátor se na vás budu těšit.